Ja, nervöses Servus. Aber wo, wer hast denn die lackierte Mutter haben? Sie? Ja, Mutter. Geklebt. Schwarz und gelb lackiert. Beim Zelt dort. Pilota, injektory, vystudoval v obchodní akademii a potom už se jen o té ruby se věnuje, maturity už se věnuje jenom rodinné firmě, GB Modelbau a létá pochopitelně i soutěžně, létá v kategorii F3A, ten si vede velmi dobře v tom seriálu evropských soutěží. Mám takový pocit, že je teď na první nebo druhé místě. Minulý či předminulý týden skončilo mistrovství Evropy F3A. Velký, mistrovství Evropy a skončilo opět na stupní vítězů. Super. Velkých akrobatických modelů patří k nejúspěšnějším pilotům, kteří startují v mistrovství Německa a Rakouska v akrobaci. To musí být kůzák, no prostě, protože to je úsobem. Případ akrobatického speciálu Pits Challenger 2, což je 50% zmenšení na skutečného akrobatického. It's challenging you to learn your own language. 50 a 70 kilograms. 300 kilogramů. Takovéhle vylomeniny předvádí díky tomu, že v jeho třídě je namontován motor Desert Aircraft o zlihovém objemu 200 kubíků. Ten otáčí vrtulí o rozměrech 33 na 12. Přijímací část aerosoupravy tvoří centrálnou vlastně s příslušnými satelity. Gernot Brugman, tovární pilot nejlepších evropských modelářských firm. Jeho Pits Challenger 2 nejlepší nějaký letošní sezónu. Vybavení a je vidět, že i po těch 13 letech to má fantastické challenge.
to jednoduché, stačí nějakých 17-18 let, 3x4x5x, výkonně trénovat, tak pohodit se, o víkendu si stříhnout soutěž nebo nějaké propagační a můžete vystupovat podobně jako Gernot Brumman a jeho Pitch Challenger 2.